To je šok pro mě, vůbec netuším, co to je a já, pokud vím, tak nikdo bitcoinem neplatí a ta měna nemá nějakou dobrou pověst, pokud vím. To bude asi nějaký omyl, já fakt to asi není v pořádku. So I take a photo of this, which tells me how much I need to pay and where to pay it. About 3.39 US dollars. And then I say send. I put my secret number. And it says pay. So I'm done. No receipt. No receipt, no check now. No receipt. So I can also, but here's, No problem. Vlastní Andrej Babiš nějaké kryptoměny? Ne, vůbec. Není to něco, pardon. Ne, to je... Vy nerad investujete? Nechcete si zainvestovat do To kryptoměn? a proč, jako na co to je, ty kryptoměny, to je jenom vlastně takové, to je také taková loterie, ne, tam akorát můžete prodělat peníze nebo i vydělat, ale já nevím, jestli to má nějaký smysl. No, má, no, je to třeba proti inflaci. Proti inflaci, tak to s ním mě pobavil. A jak jako? No. Takže Bitcoin a inflace, tak to jsem fakt ještě neslyšel. No, no samozřejmě kryptoměny, jo, Trump v podstatě to měl velké téma. Jaký je váš názor? Protože o kryptoměnách se teď hodně mluví. Časový test na Bitcoin. Například. Podporujete? No. Ano, samozřejmě, že to podporujeme a ty časové testy, tak pan Fiala